Já myslím, že ministr financí je taky TOP 09. Ne? Co říkáte? Ministr financí je TOP 09. Jo, ale podívejte se, což o to. Aby byste no, náš kady, ale, no, to má, ministr financí musí být lakomý. Zotušení je jediný účel jeho života, aby držel kastičku pohromadě. Ministr z financí, který mrhá penězmi, to je jeptiška, která dá, rozumíte, to prostě není možné.